A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Vendula Picingerová. Paní Vendule, u nás po několikátý, ale přiznejme si, předcházely tomu takový poměrně bolestné události. Až na ten sňatek. Jak, sňatek už byl dobrý. Sňatek, ale tomu, co předcházelo předtím, ztráta manžela, dítě a podobně, že jo. Tak dneska, myslím, se tady scházíme za neobyčejně zatím šťastných okolností. Já vám gratuluju. Děkuju. A vlastně si myslím, že přes všechny ty emancipační vždycky téze a řeči, tohle je počin do emancipace, ale nejenom vůči ženám, vůči všem zvyklostem, ne? Protože já to myslím s ohledem na to, že jste těhotná trošku později, ale není to vaše první dítě, váš manžel je o něco mladší než vy. Všechny ty společenské zvyklosti jsou rozbitý, to je krásný, ne? Není to krásný? Já myslím, že se to stává už takovým mým povahovým rysem, že rozbíjím zvyklosti. No tak to je pěkný, je to pozitivní. Proč je to pozitivní. Poprvé jsem rozbila zvyklost, když jsem se vzala vlastně od 33 let staršího partnera. To taky ještě tenkrát. Jste se nikdy vlastně netrefila do svý linie. Jako. Ale na co taky, nebo co v tom jako je za garanci, když jsou stejně starý, nebo jenom o trošku od sebe, že? Přesně tak. Muž a žena jsou rozdílní proto, že mají spolu v podstatě kooperovat. Ano. A je jedno, kolik jim je. No já si to myslím. Jo. Ne, ale je to jako stejný, jako já jsem rozbil ten jedinej chatrnej, že muž má být vyšší než Já jsem měla i menšího. Měla jste, a vy to říkáte, jako když jsem měla nemocně. Já měla, abyste ani nevíte, jak se jmenoval, nebo co? Já jsem to radši zapomněla. Opravdu? A já už to tady několikrát popakoval. Co si na něj vzpomněla? Jste se rozburácela. Jste se rozburácela z toho, jak jste si vzpomněla, jak byl menší, jo? No a když se dívám na vás, tak jako jo. Oni, některý lidi tady nebyli nikdy, některý jsou tady mockrát. A já jsem slíbila dneska manželovi, že nebudu drzá. A hned... Co jste mu slíbila, jo? No. Čili on má určitý podezření. Ne, ale tak no, já vždycky tady opakuju, že žena, když je vyšší než muž, že má jednu jistotu, že on na ní bude vzlížet, i když nechce. No. Ale ty vaše příběhy, oni jsou teda takový dramatický a románový, Karel Svoboda a tak dále, ale vlastně i tenhle je šťastný román zatím, ne? Vypadá to tak, Červená knihovna pokračuje dál. Že? Vy máte rodit v září nebo kdy? Začátek října. Začátek? Dokonce jsem si, nebo naše dítě si vybralo termín narození mého muže. Pardon, kterého? No toho, tak neotáčíme se, že jo, do minulosti. Jo, toho současného. Současného. Jo, to je taková je předpověď. Taková je předpověď. No a tak vy máte, my tady máme nějaký fotografie, jak se na ně může podívat, vy máte přece syna. Jakuba, to mu je 15 let. To je syn s panem Svobodou, ano. Že jo. On mu je podobnej, jsem koukal. Strašně mu podobnej. Tady je taky, a tohle je váš poslední manžel, že jo? Poslední, to je hezký, tady jak to je. Říkáte. No tak zatím poslední. No. Jsou si s tatínkem podobný. Jsou si podobný. Kolik, to už je puberťák on. Kubovi je 15 let a vlastně letos v covidovém šílenství dělal zkoušky na střední školu. Mm-hmm. A dostal se na veterinární obor. Jo. No, tak to je krásný. Takže nepůjde, že se vždycky všichni ptají, jestli chlapeček půjde ve šlepy. Pozor, a tohle je... Tatínka. Ano, a tohle je současný muž můj. To je ten zády teda. To je ten zády, ano. Že jsem se lek, že je takový o něco hodně mladší. Ale tohle... Jsme velký všichni u nás, jako v rodině. No, ale tak tohle je syn s vaším manželem, že? Ano. No a tak chlapi to oslavujou? Ale jo, chlapi to oslavujou společným smíchem. Jo. No, takový hormonální smích tomu říkají.
No ne, tak ale... Syn má hormony, ten má pubertu, já mám taky hormony, tak to u nás doma trošku někdy kulminuje. No tak bodej, no. A vy jste vedla, asi pořád vedete tu nadaci Kapka naděje, ano. Že jo? To pořád běží? To pořád běží, už 20 let. 20 let, to je hodně úhodný, ale... Letos 20 let, no. Jsem ráda. Tenkrát jsem si to vůbec nepředstavovala, ani nemyslela, že... No, ale vy se o to staráte dobře, proto to taky běží a vlastně to znamená pořád sbírat peníze, že jo? Pořád sbírat peníze, což si myslím, že letos nebude úplně tak jednoduchý, nebude, protože no. Ty firmy první, co utahnou, tak bude marketing a charita. To znamená, že to možná sečteme na konci roku a je na naší šikovnosti, aby jsme vymysleli projekty, aby se nám ty finanční prostředky vrátily. Mm-hmm. No a co vy teďko v posledních letech jste dělali? My jsme vlastně už teďka letos jsme dělali i v rámci covidu, jsme dělali 10 milionů, koupili jsme všechny roušky a respirátory, ventilátory, věnovali jsme do 40 nemocnic po celé České republice, pak jsme společně s Primou dělali vlnu naděje, ale každý rok sponzorujeme více než 45 nemocnic po celé České republice. Ano, já vím. A já jsem ráda, že jak jezdím po těch Čechách, tak ti lékaři a ty nemocnice si toho moc váží. Samozřejmě, že ta práce je někdy, někdo si myslí třeba, když se mě ptají, že je zatěžující v tom, že komunikujete s rodiči třeba nemocných dětí. No, no. Ale já jsem své dceři slíbila, že budu pomáhat a ta moje role i toho, že vyslechnete někoho nebo můžete mu poradit a tomu člověku je to něco platný, tak je to prostě fajn a ta vaše energie nepřijde na zmar. A jak je to teda, u vás teďko trošku ty, máte tam ty dva muže, že čili je to trošku takový komplikovaný na tu správu té rodiny, nebo tak vycházejí vám vstříc? Ale snaží se, no. Jo. Manžel sedla k myslivcům teda teďka. Jakože není doma, jo? Dal se k myslivcům a tak už postavil oboru pro bažanty. Jo, čili snaží se být hlavně venku. Snaží se být v terénu. A přišel v neděli z myslivecký schůze. Ano. Po půlnoci. A no říká, to... ženo, vstávej. Tak jsem vstala a říká tomu dítěti, který nevíme vlastně, co bude, tak říká Pepičku, tatínka vzali k myslivcům. Jo, byl dojatý. Byl dojatý. No tak, kdyby to pak byla holčička, tak možná budeme potřebovat nějakou psychologickou podporu, tatínek. Ale abyste si to nenechali ani zjistit, to teďko... Ono to nějak není vidět. Jak to? No to taky, já se ptám taky, jak to. Prosím vás, kam jezdíte jako na... Já nevím, jestli ten ultrazvuk nedělají pod paždí, už se ptala kamarádka, ale... Ne, a kam, ne. Kam chodíte? Kapolináři. Na... Kapolináři, jo. Protože dneska oni to velmi záhy přece začnou říkat. A tak pan doktor říká, pořád tam vidí pupeční šňůru, tak se bojím. No to tam musí být, jako. No právě, tak se bojím trošku, jestli... Jo. Jestli nebaví doma třetího kluka. A vy byste chtěla spíš kolegyně? Já bych chtěla spíš kolegyně, já bych chtěla ty volány a růžovou. A... Ale tak, ne, tak on je to trošku náročný, že jo? Mít pubertální syn, to taky není legrace? No, pubertální syn samozřejmě má svoje potřeby. A nemístní poznámky. A nemístní poznámky, samozřejmě. No, to musí být. Ne, ale on je to někdy takový syndrom, já o tom něco vím i ze své domácnosti, že ten syn, když náhodou s otcem souhlasí, což je asi dvakrát do roka, tak ta matka hned má pocit, že se spojují proti ní, jako. Tak u nás je to rozhodně víckrát, teda. Jo. Nebo ne. Mám špatný pocit. No, ne, ale ta žena má často pak pocit, že to je jako atak na ní, že proto se spojují, nebo že to porozumění náhodný, který vznikne nedopatřením, je nějaký semknutí se proti. Samozřejmě, a ještě teďka v této situaci, že já jsem vlastně oslabená, oni se proti mě spojují. No a jak to absolvujete? Je to dobrý? Je to dobrý všechno. No, cítíte se dobře? Já se cítím výborně. Vypadáte výborně. Děkuju vám. No. Vy taky. Ne, ale tak já k tomu chovám určitý radostný obdiv. To je hezké. Právě protože to boří všechny ty, nebo několik těch společenských klišé. A to jsou, že znáte to, ty boje za emancipaci a rovnoprávnost a tak dále a různý genderový a sexuální. A tady se mi zdá u vás, že tam... Já jsem to vyvážela úplně jinak. Úplně jinak, ale vlastně je to krásný. Manžel je mladší, no tak dítě budu mít jedno trošku později a co. Ale koukal jsem, že některý lidi to vzrušuje, ne? Úplně. Jo. Ale asi k tomu bych měla říct, že
98% lidí, až se mě to překvapilo, že vám přeju štěstí, jsou nadšený. Já bych jim chtěla těmhletím určitě poděkovat a těch pár kverulantů. To musí být vždycky. To musí být vždycky přece. Vy s kverulantama máte taky zkušenost, ne? No každý. No ne, tak kverulant, vy myslíte ty lidi na sociálních sítích a tak. No tak tam, pokud tam něco dáváte, tak s tím musíte počítat. Tak samozřejmě vždycky člověk musí počítat, jako, no. Když tam dáváte, tak to je vaše riziko samozřejmě. No, a tak vy jste v tom aktivní, ne? Tak jsem taková jako... myslím si, že k tomu někdy opatrná, někdy ne, ale není to, sociální síť pro mě není přetvářka. Sociální síť je pro mě to, že žiju takovej život. A co syn? Syn teda, jsem šťastná. Ne, ale myslím, ten v tom jede. Jako ne, ten v tom nejede. Ne? Ten v tom nejede. Má teda nějakou svoji instagramovou síť, ale jak tam, mě tam nevzal. Jako, co byste tam s ním dělala? On si tam je sám, ne? Jako, že by tam byl chudák s maminkou na fotce? To jsem já tam vůbec nemám přístup, jak jsem zablokovaná. No, to je pořád. A má to na svý jméno? No, právě, že to má nějakou blbost, jako někdo jiný tak má vůbec na jiný jméno, no, úplně. No, to je... Abych to neobjevila. No, ale to není asi, není toto dítě, který tráví na sociální síti. Rád si zapaří samozřejmě na počítači nějaký tanky, jako všechny děti, ale no, jeho věku. Taky. Jo, jezdíte, no. Střílíte? No, no, tak plením. Jo, jako, pleníte. No. A jste úspěšný, trefujete se, dobrý. Ne, asi dám tu nejnižší kategorii, jako level začáteční. A to mě jako překvapuje. A vypaluju celý vesnice. Mě by ne. Ale já to dělám, když zuřím, nebo jsem steklej, tak já se tam... Mě by to nenapadlo sednout si ke hře. To je požitkový násilí, takzvaně. A nebo si dám fotbal, no. A jakmile mi dají góla, tak restart. No ne, tak na prohry mám svůj soukromý život, jo. Že si budu dělat trauma u PlayStationu, ale... Tak já hraju jak bláho, mi dají gól, no dobrý, tak slova, no. A vykopuje, a já vyhrál tady s Libercem, nebo co, mistrovství světa ve fotbale. Tak to gratuluju. No, já slzel, když mě tam hrála ta znělka, nebo ze Sláví, jo, kam já je dokopal. No ale restart tam byl každou druhou. A byli Brazilci, mi uteklo brko a hned jsem restartoval. Ale na to to mám, aby jsem si udělal dobře. Jo, samozřejmě, tak to určitě souvisí s nějakou duševní hygienou, logicky. No, a co máte vy? Já chodím do přírody. Jo, vy se jdete projít. Jako... Já se jdu projít, mám krásný dva psy. Aha. Takže mě to jako naplní. A takhle vás tohleto. To taky naplní, ta procházka? Naplní, no. Já když takhle hraju. Možná, kdyby se mě potkal na procházce, já jsem klacek a mlátila do stromu, jako v rámci duševní hygieny může se stát, jako, ale... Ne, zatím... ale já tak, když hraju, tak já se opravdu, já se spotím u té hry, já se jako vyžiju, pak jdu do sprchy, jako po zápase. Máte šatny doma? Ne, a pak si jdu lehnout a ještě se mi některé ty situace vrací jako replay. Odehrávají znova. Takhle, já když dám gól, tak si dám i hlasitost víc. Celá rodina slyšela. Ne, to já hraju, když jsem úplně sám. To vás znehodnotí. Když vás někdo vidí, tak to je katastrof. To je idiot. To nesmí nikdo vidět, ale je to štěstí. Právě, já jsem to jednou zkoušela, že můj manžel hrál PlayStation a měl nějakou střílečku, nějaký western. No. A já jsem zjistila, že se vůbec nikam netrefím, že to vlastně neumím ovládat, jo? Tak pozor, to je možná... Tak já... To není jednoduchý. Já umím velmi dobře snajpera hru. Miluju. Já ho mám na daleko ohledu. Já vím, že ho dostanu, jako. A říkám si, tak se courej, broučku. A kam jdeš teď? To máš! Jako, já jsem machr. Na snajperovi jsem machr. Jste mě překvapil. Jo? Proč? Bych vás vůbec netypovala takhle. Tak to střílení. Podívejte, to je elementární chlapský půd dobyvačný a tak samozřejmě, dále. Musíte to brát s rezervou, že jo, to není jako zločinný počínání, ale ta agrese, vyplavení adrenalinu a tak dále, jako... to tomu muži udělá určitý potěšení. No. Já mám jednoho takového muže doma, takže jako já vás absolutně chápu, akorát jsem si myslela, protože že okruh... máte toho mladýho, jako jsem já, no takže... Přesně, myslivec. No. A myslivec. A myslivec, no. Tam je to blbý, Betty, střílej opravdu a... Dokud střílí v lese, tak je to dobrý, ale jste určitě zaznamenala, že když dojde k hádce někdy v rodině myslivce... Já mám taky myslivecký lístek. Jo, čili byste si mohli dát souboj. Duel.
v obýváku. Jo. A vy máte myslivecký lístek? No. Jo. Mám, no. A jako taky chodíte střílet? Já jsem ještě nezačala, protože mě nevzali jako adjunkta. A já bych třeba zvíře zastřelit nemohl. Já takhle... Já to nevím, jestli bych ho mohla zastřelit, nevím o tom. Neskoušela jsem to, nemířila jsem na zvíře. Ale já to chápu, ten obor, jako, a vím, že to dělá, že se často starají o zvířata. A mě to je bytostně cizí, já mám radši tu PlayStation. A jíte zvěřinu? Jo, velmi ochotně. No. On vám někdo zastřelí, že? Vendula Pitzingerová!